Informační hodina televize Prima jde pomalu, ale jistě do finále. Pomyslnou třešničkou na dortu budou VIP zprávy. Hezký večer. Do amerických kin přichází nová svěží komedie otrablých středního věku. Ve filmu Crazy Stupid Love zazáří v hlavní roli zoufalého čtyřicátníka Steve Carell. V ženských rolích se pak můžete těšit na excelentní Julianne Moore nebo mladou vycházející hvězdu Emma Stone. A jestli nechcete čekat až do září, kdy se film objeví v našich kinech, máme pro vás malou ochutnávku už teď. Robert Vano. Fotograf, který je mezi svými kolegy po celém světě skutečným pojmem. Přesto ho znají stále více než u nás v Paříži, Miláně i New Yorku. Svou novou výstavou černobílých fotografií ale zůstal věrný městu, ve kterém žije, tedy Praze. To, že jsou Češi opravdu skvělí hokejisté, potvrzují jejich úspěchy za hranicemi naší republiky. Jaromír Jágr, Dominik Hašek a nebo třeba Tomáš Kaberle. A právě poslední zmiňovaný byl dnes středem pozornosti snad všech médií a stovek fanoušků. A proč? Odpověď v reportáži Terezie Melíkové. Pro dnešek je to všechno, ale nesmutněte. Na informace ze světa showbiznisu se samozřejmě můžete těšit i zítra. Uvidíme se u VIP zpráv v 19.50. Teď na Primě vteřiny před vraždou a po 9. večer Mahulena Bočanová s Top Star magazínem. Užijte si středeční večer, mějte se Prima a zítra.